Dokázal se už někdy chytit míšku. Dokázal se tedy chytit někoho jiného? No, třeba Elgatňo? Dokázal už tedy chytit někoho, sakra? No, vidím, že budu muset své nejlepší kámoše naučit chytit míšu rakovinu YouTube. Teď dávajte pozor. Naučím vás, jak být nejlepšími na světě a jak chytnout míšu, aby jsme vyhráli a byli dobří. Už když jsem vás poprvé takhle našel, když jste ke mně nějak svedli, tak jsem si řekl, že už určitě budete... Musíte být potichu jak hadi a schovat se co nejbližší k objektivu. Pšš, to prdele, dejte to sem. Tak, a teď ho zkusíme chytit do stěny. Připravte ji a pojďte, čo říkám. Teď! On tu prdol nehází toto kurva na mě. Tak budeme muset znova, no. Tohle se určitě už vydat, protože já tak prvé banány a on pojď uklouzne. Ha, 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 ha. Ale to prdele, co to děláte? Tak jsem tady, můžu se. Jimmy Slovy, jsme číslo jedna.